Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série World of Tanks. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na bitvu. Tak už to bude zadu a jeď. A do prdele, tahle mapa. Tak to nevím, to zůstanu asi uprostřed v tom hradě. Měl bych jet asi A1. Já se jdu projet. Ne, to je taky ne. A nebo K. Tak se K1. Já chceš chtipnout. Já tam jedu, to na káčko. Já nevím. Jo, počkejte, vy jedete dolů, a. Nebudu stříhat do toho kandvela. Rychlosti. Ne, ne. To bylo taky jistý. Ale já to udělám jednoduše, já na to píchám a prostě zůstanu tady. Stílej! Jo, já jsem rád, že jsem nejel tam dolů. Hele, stílej! Můžu se zeptat, máte nějaký svůj klan ve Vodku? Jo, mám svůj klan ve Vodku. Já jsem dostal ty má krásný klan, tak. Stahuj se. Jdu poprosit jméno? Vyjeb. Já bych se přidal. Vyjeb? Ano. Na schválku, nejdu. To vítám. Já zůstane na hradě, pompič. Našlo mi to jenom vyjebávať. No, vampiriusová jednotka, zkrátka vyjeb. A poškození pomimo krmení, krása. Už to mám. Blbý kámen. Máme si to užilo těžáci, ale ne? Aby je dělej, tam. Mám tam dva. Perfekt, 106 poškození. Baso to mám rád, ten mi nastřeluje. Už mám tisícovku, ty vole, dobře. Nevím, proč na mě střílí naše škodovka, ale OK. Jo, to je někdo z vás, Dacani. Něco. Spadlo. To tam poslal tak jenom pak. Jak bude čas? Přijmout. Já vám viděl. No a víte mi, že je to moc, já jsem zbytnutel na pitku. Bych se měl asi i otočit tady na ty na druhé straně, co? Upsi, já jsem se přetočil. Ty jsi zpětl. Havle, nechci tě přetočit zpátky. Kdo? Ty? Já tě píchám. Přetočit, help. Jasné. Au. Toho dokážu jenom já. Ještě kdyby pědali holsky do Britska, opa, to by pičo. O kurva. Polak. Když to si fakt nejvíc šve, tak je to přebíjení dlouhý. U těch artin. Hele, já už mám německé artiny za sebou. Já bych je potřeboval nasvítit. Kdybych byl živý, tak já svítím. Okej, nechápu, proč mám ustupovat, ale fajn. A jo, už vidím. A já tam nehodím oblouček, je to moc blízko. Bez to. To bych
Helen Bučina. Tak blízko. Je moc blízko. Tak to člověk byl to kamenil. Dobrý. Dík, že mi krici tankujel. Jsem tu, budu tu jako kam mám odjet před tím BZ-tem? Yeah. Tak to máš ty zmrde. Revenge houska. No, počkej. Asistence 600 splněno, způsobte poškození 3x nepřátelským splněno. AV ART 5 splněna. Easy. No. 1175 mám s padáčkem na help damage. Já už jdem na to tady 55. Recovery. Čoč, to jsem ještě přežil, on mě nedal hečkem, on mě dal na vanu. Či, ty přežil ještě? Aha, tak on mě trefil hečkem s BZ-tem na vanu. Aha. A já ještě žiju, dal jsem mu. Chybu. No udělal chybu, já mu to vrátil a rozbili ho. To je sedmička. To poslední dva, to se měli dát pěkně, co už. Jo. I když jako viděl jsem tak, jako viděl jsem už hodně, že když byly dva, tak to už tři dali. Jo, počkej, on se schovává někde tady. Nechce se mi tam střílet light, ale... To je zmetek, a pozor. Ují. On to nezničilo. Škoda, ale i tak dostal. No, tak ho dojáš a... Easy. Ty vole, já než nabiju je 12 vteřin. No to mám, fakt to dlouho nabiju. To, on je tam bude jako držet dlouho, no. To stučko po stetinku. Je to dement. Ne! Zmrdí! Ten byl můj vteřina, ty vole. Jako já jsem spokojený, mám aspoň kill. Já jsem spokojený. Mám 1175 a 519 damage. Takže jako, fu. Mám se to převrácení, tak jsem spokojený. Přes 1500 na damage. Co? Dobrá bitva. Asista poškození. Já mám žádnou sedmičku. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa. Já se musím kopit.